to tak přes víkend teda trenér New Šarmír Marošármír podal svou rezignaci, takže jak se k tomu klub postavil? Tak my jsme tu rezignaci nepřijali, nevidíme proto momentálně důvod. Samozřejmě jedna věc je, že chtěli jsme se dostat do, do té skupiny, která zůstane ve druhé lize. Zatím se to nedaří, ale pořád tam je ještě šance, jak v tom posledním čtvrtém, jarním kole, nebo. Nebo ze sedmého barážového místa. A zase je potřeba vidět, že ta Juniorka, její hlavní cíl je příprava hráčů pro první mužstvo, což se na podzim, na podzim třeba podařilo návratem tota Čonky a zařazením Olivera Jansa. Takže si myslím, že ta Juniorka tu svoji roli, i včetně realizačního týmu, plní slušně. A momentálně to o tom, že tu rezignaci a odstoupení trenéra jsme přijali b po pokračuje ve stejném režimu. Povedzme, že v případě, že by se ta juniorka nedokázala zachránit v té druhé ligi, bude se z toho povedzme nějaká tragédia? Alebo... Tak já to jako tragédii nevidím. Samozřejmě, chceme se o to pokusit, ale já říkám, že když tam máš zůstat, tak prostě na to musíš mít kvalitu. Takže hráči tu kvalitu musí ukázat. Momentálně mají stejný problém, jako máme my, my v A týmu, nebo jako má náš A-tým, to znamená finální fáze a střílení branek. hlavně, hlavně na podzim jim hodně branek i v loňské sezóně dal privát který jsme kvůli lepší rozehranosti a větší možnost a větší zkušenosti dali na jarní hostování do Zlatých Moravců. A zase říkám, pokud, pokud by jsme zůstali v té třetí lize, tak ta šance zase daleko větší se otevírá přesunu většího počtu dorostenců po ukončení dorostenského věku, což do té druhé ligy je strašně složitý, protože ta druhá liga je, je velmi těžká. Tam už je to o tom, že musíte mít některý zkušený hráče, aby vám tu kostru vytvořili. Takže pokud bychom zůstali ve třetí lize, zase, zase je to větší šance pro odchovance hnedka přirozeně z té dorostenský ligy navázat na třetí ligu. Jenom bych řekl, že třeba v Čechách i hodně mužstvev zůstalo, zůstalo pouze v juniorské soutěži. Zrušili třeba Bečka, taková Sparta Praha měla Bčko ve druhé lize, pak ve třetí lize nakonec zrušili to třetí ligový a momentálně nejvíc, nejvíc, jim chybí právě to, ta třetí liga pro ten B tým, kde by mohli rozehrávat vlastně hráče. Ta juniorská soutěž nestačí a já si myslím, že třetí liga na Slovensku. Znovu opaku pro přechod do Rostence, který má určitou kvalitu, je, je slušná optimální soutěž.